Ahoj, pojď se mu hlásí Dr. Zec, dalším dílem z Stellaris z našeho Let's Play z DLC Aquatic Species a my jsme na streamu udělali zase kus práce, takže jsme se posunuli, máme 2387, byly Vánoce, jej! Teda jestli se něco takového za takovou dobu ještě bude slavit, ale každopádně, vlastně... My jsme Stormrideri, ty Vánoce neslaví. A jo, takže jsme rozšířený nějak zase, dokončili jsme válku s Farínskou říší, ta připadla nám, takže jsme jejich páni, oni jsou naši vazalové. My jsme jim trochu... To je vtipný, že i na vazala potřebuju positive relations. OK, ale to tam se blížíme, ne? Už, kolik je pozitiv? 357. Já jsem jim posílal nějaký suroviny taky, aby měli, to je možná jim ještě něco pošleme třeba teďka, dáme jim offer trade deal, dáme jim resources, já myslím, že spotřební zboží nechtěli nějak moc, no. To můžeme dávat, kolik chtějí, oni nechtějí, takže to je mi předplatný, ale už teďka dávat nebudu, to chci, tak dáme jídlo nějaký. To taky nechtějí. Oni, já myslím, že to mají až, já jsem to poslal hodně, tak to necháme bejt. Teď já na achievement potřebuju ještě další dvě vazalský impéria, takže uvidíme, jak to uděláme. Já mám tak nějak se všema dobrý vztahy. S kým mám blbý vztahy? S touhle s tou civilizací, která je... Kde jsou oni? Tady jsou? To je blbost. Tady jsme dobili Leviatana, automatického dreadnoughta. Počkej. Co to je jako? Jo, oni jsou tady, Jo, oni tady mají observovat, jo, doba železná, doba bronzová, OK. No proč mám tak blbý vztahy, oni jsou ani na našem území, no to je jedno. Dobrá, takže my tady stavíme, opravujeme dreadnoughta, tady dělali jsme, to bude pošleme pryč, tady jsme dělali anomálii, tady jsou dvě planety, které teoreticky budeme moct terraformovat, uvidíme, co se s tím stane. A zatím necháme tohle tady bejt, projdeme ještě planety, ty flotily tam, já nevím, jak to funguje, ten event od Dreadnoughtu, nevím, jestli jsem ho kdy měl, nebo si ho už nepamatuju. Tady máme ještě nějaký distrikt, já potřebuji teďka navýšit hodně produkci alloys a minerálů, koukám taky. Tyhle habitaty potřebujeme taky trošku zvednout, tady postavte mi nějaký ten. District na bydlení, tady máme tohle, laborky, já nevím, jestli úplně chci laborky stavět, můžeme upgradeovat ten habitat, to už jsem udělal, šli jsme do Voidborn, ten perk, co jsme si dali, tak byl Voidborn, který nám umožňuje habitaty upgradeovat a zvedá habitability, takže a plus přidává ještě sloty. No, další perky já se zatím nechávám otevřený, ale každopádně budeme chtít jít do Defender of the Galaxy proti krizi, že jo? 50% damage, to je potřeba. A budeme, nejspíš půjdeme i do Galaxy Contender, uvidíme, jak to bude. A s velkou pravděpodobností bych rád udělal Colossus Project, protože Colossus v tomhle DLCčku je novej, takže abychom ho viděli. Ideálně by se samozřejmě hodilo, protože já se nechci dál už rozšiřovat svoje vlastní území, chci jenom vazaly už. Takže by se hodilo mít... co tady nějací? Tady jsou klerci. Mít ten Ringworld. Prstencový svět. No, jenže to je zase, to musí mít jiný pet, to jsou megastruktury a... A takže tak, pojďme tady postavit Stronghold, protože já jsem nevěděl, že Stronghold je normálně to, já jsem nevěděl, že Stronghold
Kde mám stronghold nějaký? Tady. Že vojáci jsou worksy, já myslím, že jsou specialisti. Ale jo, jsou worksy, tak to je super. Takže takhle, tady máme zase někoho volného, jednoho chudáka, jídlo trošku klesá. Pojďme na jídlo, tady je málo lidí, tyjo, potřebujeme district. Kolik je tam pracovních míst, klerci 2. Tak pojďme jídlo, boom, tenhle district, boom. Tady máme taky volno už, tady můžeme něco upgradeovat. Můžeme upgradeovat na jídlo. Tohle. A co se tady dá odemknout? Tohle. Super. A můžeme dát na minerály jeden district, tak tam bude zase spousta věcí. Science Exus, já mám opravený, už ten jsme opravili, to je super. Už jsme dokonce udělali jump drive, vidíte, na to se musím podívat. Energy weapon, attack speed, planetary expanded, super. My rozšiřujeme ty Ta planetární moře na planetách, abychom měli větší planety. Vezmeme nějaký menší, tady ta lemlinka, tady můžeme rozšířit. Expand. To může být jenom třikrát na planetu, takže to já už jsem tady udělal, tak smla. Tak tuhle. Tak. Dobrá. Lodě máme upgradeovány některé. Tohle musím upgradeovat. Tohle já nevím, proč to lítá sem furt, ale budíš. Tady máme Tomášovu flotilu. Tomáši, tobě ji rozšíříme, nebo jsem to bral pro já? Jsem rozhodně bral pro já tu flotilu. Dobrá, takže tak. Tady jsme prozkoumali nějaký červí díry, abychom viděli, kde jsou. Stormrider, takže se podíváme, kde nám chybí Stormraideri. Tady nám chybí Stormraideri jako v sůl normálně. Tam potřebujeme dávat spoustu Stormraiderů. Tak, 15 000 alloys, což já bych rád opravil ještě tohle strategické koordinační centrum, které přidává ten naval capacity, myslím, že tam je 150 a spousta dalších super věcí, které nevím ani co znamenají, dobře? Takže tak. Tak, Seifarus jsme rozšířili taky pomocí planetárního moře. Jsou docela velký planety. Ten S-Mike můžeme ještě, já jsem ho rozšířoval docela, jo, nemůžeme už. Tak naši hlavní planetu, to můžeme, tak pojďme na to. Draky zatím, ještě bych mohl stavit asi draky další, nemůžu, nemám Living Metal. Nemáme Living Metal, potřebujeme nějaký market. Tak. Je mi třeba tohle. Můžeme prodat nějaký jídlo. Trošku jenom. A spotřební zboží můžeme prodat. Tak. Uděláme draky. Výborně. Takže ta flotila je opravená. Tohle se stále 98%. Ano, project done. Paráda. Takže, počkej, nějakou flotilu potřebuji poslat zpátky. To znamená, jo, Honzovi možná jsem chtěl dávat tu flotilu. Nebo ty lodě. Tomášovu flotilu pošleme zpátky sem. Vezmeme tohle stop. Toto je památný den, naši zkušení opraváři a inženýři dokončili svoji práci na starověkém Dreadnoughtu, který byl poškozen ve Wind systému. Tahle masivní válečná loď obdržela svoji plnou posádku a byla zařazena zpátky do služby po dokončení nějakých vesmírných zkoušek. Ano, mocný přídavek do naší flotily. Takže samotný dreadnought tady, 7000, to je titán prostě, no, je to titán, ok. Takže tohle to by mohl dostat já do své sbírky, když si to vydobil. Takže to dostane, jak to vypadá mimochodem, ten dreadnought je tady. No zase tak velká loď to není jako ve výsledku, i když jako jo, proti těm našim bitevním lodím je to velký, no, ale ne zase tak masivně velký. No, tak dobrá.
Takže to máme, to je jeho, dobrá, tak můžeš se spojit i s Hrozgarem, ty jo, můžeš, ale to ti dávat asi nebudeme. Běžte se opravit, mezitím pojďte zabrat všechny tyhle ty z tohle sto a mezitím pojďme nekolonizovat, ale terraformovat na oceánský svět jednu planetu a terraformovat na oceánský svět druhou planetu. Děkuju. Dokoumali jsme tohle, tady můžeme zvednout citadela víry, to můžeme udělat, to je, by bylo dobrý. Strategické koordinační centrum, to už opravujeme. Výhoda těch vlastně rozvitých megastruktur, které najdete různě, je to, že když to opravíte, tak už je to na max všechno opravený. Takže to je paráda rozhodně. Nemusíte to stavit všechno postupně. Tady máme robota jednoho, to bychom ho někam mohli poslat, kde chybí roboti. Tady chybí klerci, tady chybí hodně klerků, tak to pošleme sem. Decision, ne, resettl, odsaď. Tak, výborně, bude fungovat jako důstojník. Tak, získali jsme favor na Mitronskou republiku. Výzkum dokončit, to bylo velmi rychle. Tady jsou tyhle ty Assault Army, jasně. Já můžu udělat ještě nějakou špionážní činnost tady. Já bych rád ukradl technologie, ale já potřebuji asset na to, tak zkusíme získat další asset, protože... počkej, jaký na to asset, require asset, jo. To mi moc nepomůže, ty assety, co já mám. Že jo. No, nepomůže, trošku, no. Tak to spuste. Jo, a já dělám špionážní tady ještě u Krolů. Na Kroly můžu zaútočit teoreticky, oni mají co, mají nějaký spojenství obrany pak se Sildorama. Oni jsou ekvivalent silou, ty kráso, OK. Máme dobrý vztahy, to je to, že já mám se všema dobrý vztahy. Neudělám takhle žádný vazaly, ale k tomu na to přijde asi ještě chvíle, že jo, to bychom, žádný asset nemáme, tak spousta operaci. Máme ještě jeden envoy, kam bychom ho mohli dát, můžeme se podívat na kontakty. Mitronění ještě válčí? Válčí, jo, se Sildorem. Můžeme se koukat tady. Krolové jsou superior technology. Fallen Empire, Sorani, Pathetic, Kobarian. Kobarian je ekvivalent, u Kobarianu bychom mohli zkusit špionáž, ne? Very weak. Je to máme, no tak počkej, tak proč to neděláme, tak mi acquire asset. Dobrý, tak to zatím nechte. Black Guild, pirátská flotila, dobrá. No, tady držíme naši flotilu hlavní, tady opravujeme. Tady stavíme dráčka. Dobrá, dobrá. Kde pak můžeme něco postavit. Tady to vypadá, tady rozšiřujeme ještě moře, tady vypadá, že můžeme něco upgradeovat na Stormwallu. Já tady upgradenu tu budovu, aby se mi tady rychleji stvořila populace. Tady můžeme udělat district nějaký, co tady máme. Pravděpodobně asi dáme tohle, to klasika. Tak. Tady... Dva krystaly, kolik máme vůbec krystalů? 7. Třeba budovu na mouty potřebu někde postavit ještě. Tak, a tady to už jsou čtyřkový, to se mi nelíbí. Tady máme dva distrikty, tak dva distrikty můžeme postavit tenhle a můžeme postavit na jídlo. Na jídlo by se hodil, protože tady je Food Processing Center, takže by nám to přidávalo extra jídlo. A zatím počkáme, uvidíme, jak se situace vyvrbí. A když tak ty přebytkové populace budu posílat jinam. Interstellar Assembly. A jo, já si tyhle nikdy nepamatuju, co všechno dělají, co dělají všechny ty megastruktury. A to jich tady není ještě tolik, že jo? Si vemte, že pak je mod na gigastruktury a to už je úplně jako na palici. Tak jo, pojďte mi postavit další lodě nějaký bitevní tady a... Tady máme flotilu, tady máme draka a tady máme největší naši, tady máme čtyři loděnice, takže
Já nemám to. Oh no, já nemám alloys. Ajajaj. Jasně, mobilizujeme operativce, dobrý. Ty bude vyskakovat sama špionáž, tak to nevadí. Zvednutý interdimensional. Senát hlasuje o pětiletce, pětiletý plán. Politická síla dělníků, worker happiness, diplomatic weights populace. Se mi nevím, jestli se mi to úplně jako líbí. My jsme totiž vzali species. My jsme udělali u species práva. Když jsme změnili životní standardy ze stratified economy na social welfare, což mi žere trošku víc spotřebního zboží, ale to není tolik. Za prvý a za druhý to přidává spokojenost, takže to rozhodně se vyplatí taky. Na to myslete, já na to vždycky zapomínám, takže tak, no. Robotu máme jenom 64, to je zajímavý, jo. Tak, zde můžeme dodělávat domination, takže pojďme třeba postupně. Teďka zbývá jenom čekat. Ha, tak, Zeredenská mecha církev a Sildor, to je dokončená válka teda i Mitroňanů, kdy tam byli zatažený. Myslím, že... Ano, ale stále nemůžeme do toho, do... do ty federace jejich. Oni si mě líbí ta naše válečná filozofie, že máme agresivní války. Což je tady Unrestricted Wars. To by se dalo změnit, ale já úplně nevím, jestli se mi to chce. Co je Liberation Wars? Claiming other systems is not allowed during defensive war against Gestalt Conscious Empire. We must further Lux Ideologicus is billion all. My můžeme osvobozovat, což by bylo teoreticky jako i dobrý docela, no. Ale... Shroud. Jasně, zatím jsem měl samý blbosti. Fire rate. To je na chvíli. Zkusíme lifespan, schválně si to... Ne, nic se nestalo, okej. Okay. Shit, minus 20% výzkum na 5 let, ty vole. Tak jo. Jak jsou ty vztahy tady? Gunvius je... Máš... Jo, oni jsou ve federaci s nima, do prčíc. Oni mají bránu, bych tam šel s bránou. A Sildor má taky bránu tady někde, myslím, že tady je brána od Sildoru. Oni nic nedobili, ty vole. Oni s nima válčej, buví jak dlouho, nic nedobijou. Je bordel tady v té galaxii, fakt. Sildor má soranský nekromágy. Má s náma ne... Aha, my máme s nima neagresivní pakt. Pakt o neútočení. A defenzní pakt s Krolem, což je docela problém, protože Krol je silnej. Krol bychom měli zničit, jo. Zničit toho nejsilnějšího šmejda, oni jsou ekvivalent, jo. Jak to, že jsou ekvivalent? Bude brzo válka. No já si tady počkám, jako já nikam nespěchám, že jo. My nikam nespěcháme, Stormrideri mají času dost. My máme času dost, tak. Pojďme building cost třeba snížit. Tady jsme to dotěžili, to je paráda. Co dál? Můžeme ještě někde zvednout naše vlny. Tady se zaplňují populace, dobrý. Tady jsou specialisti. Dobrá. Tady stavíme, tak to je v pohodě. Minus 2 amenities. Japa, je to možný, tohlensto. Jak je to možný? What the fuck? Postavíme jim tady divadlo jako poslední budovu. Tohlensto neřeší amenities. Postavíme jim tady holotheater. Ježíš, já můžu ještě ten Galactic Stock Exchange, že jo. Nebo to zvedá trade value, produkují trade value.
OK. Tak dáme Holotheatres asi. Prdneme to tam. Favor. Já získám strašně moc favorů od těch Mitronianů. Dobrá. Takže jsme postavili nějakou obranu. Máme tady dvě jontový děla. Kolik je ta síla té stanice teďka aktuálně? 25 tisíc. No, lepší to asi nebude. Máme tady flotily spousta. Počkej, jak to tady vypadá. Já jsem někomu chtěl něco dát, že jo? Já dostal teda tohle, takže Honza dostane tyhle z ty bitevní lodě. Všechny, ano. Tohle to zrušíme, zrušíme. Tak, trošku mu přestavíme asi flotilu. Jak to tady máš? Research complete. Takhle, že bychom to nechali, kolik má? 144, kolik? A my máme ještě nějaký. Čo máš málo? Disruptor class, Disruptor Arc Neutron, Arc Disruptor a... To je lepší tohle z toho asi. Tak, doplníme tohle z toho. Dobrá. Když máme spotřební zboží. Droidy neděláme, na to dlabu, Juggernaut, Colossal Assembly Arts, výborně. Takže tím pádem já jsem dokoumal, předpokládám, to. Mega Shipyard. Takže bychom měli být schopni stavit Mega Shipyard. Mega Shipyard, ano. Ale nemáme Alloys, dobrá. Nevadí, no, co se dá dělat. Možná další habitaty stavit ještě taky by to chtělo, ale teď musíme čekat. Teď musíme čekat. Dobrá, uvidíme, co se bude dít. Jo, ty flotily musíme upgradeovat vlastně ještě taky tady. Myslím, že jsou některý neupgradeovaný, takže šup, upgradeujte. Aby měli všechny jump drivey. Influence máme plný, to je jasný. S tím ale nic neudělám, já nemám co dělat s influence aktuálně, že jo. Ty claimovat systémy, to je hezký, ale já nepotřebuju, takže je vtipný, že ve službě stále jedna korveta tady, tyjo, to je masakr. Ne, to jsem nechtěl, oh no. To jsem nechtěl, jak to zrušíme? Můžu zrušit retrofit? Jaj. Tady, Ne, to je Fallen Empire, my jsme totiž vyvolali Fallen Empire flotilu. Tak, já doufám, že to bude takhle fungovat, ale možná ne. My můžeme vyvolat další Fallen flotilu potom, až budeme mít zase relik. Zarklanovou hlavu, tak můžeme vyvolat další. Interstellar Assembly, Leader Cost, Level Da... Jo, jasně, proč ne, budeme to dávat, protože to nám umožní mít třeba vůdce pak na 10. úrovni a takovýhle srandy. Ale to bude chtít taky potřeba zvednout jejich věk, no. Oni se tam nedostanou, že jo? Zvedněte tohle. A tady pravděpodobně já to vidím na Mining Bay. Ty habitaty, když mají těžařské stanice, tak jsou jako masakrózní, to je fakt super. Půjdeme, zatím to necháme bejt, tam nevytváříme zbytečně prázdní budovy. Jo, dobrá, no, takže tohle z toho. Flotily jsou všechny, myslím, že vyupgradeovaný, ne? Jo, cool. Jako máme nějakou sílu, 150 tisíc zhruba máme dohromady. Všeho všude, což chce samozřejmě udělat větší sílu, ale tady můžeme tuhle tu flotilu ještě trošku povýšit, co tady máme za lodě, Arc Neutron class, jasně, ještě přidejte dvě bitevní lodě, tak relik můžeme, takže přidejte Zarklanovou hlavu, děkuju, to nám
přidá další flotilu tady, Zarklanova flotila. Asi pošlem zatím na EAM. Vidíme, co tady bude. Vidím, že tady máme nějakou pár lodí. Tady mám jednu loď bitevní. Se mi tady tvořili piráti minule, tak... takže tak. A tady tuhle stanici by to chtělo ještě vylepšit asi, ale nemáme zatím Alois. Dobrá. Zatím používám na upgradey. Co tady? Tady ještě můžeme odemknout jeden slot. To je Stormwall. Pojďme tam dát. Jo, ty ministerstva produkce můžu postavit taky. Vojenskou akademii, to bude taky fajn. Tady na Stormwallu, pojďme tam dát to ministerstvo produkce, děkuju. Tak, dobrý. Minus 62, auč. Jak dlouho bude trvat tahle sranda? Ještě dlouho. Jajajaj. Tady jsme postavili draka. Hele, co máte zač? Co chcete? 200 krystalů za jednu populaci. Pff, táhni špíno. Pojďme si zahrát nějaký automaty ještě, než půjdeme asi. Karavana, bum. Koupíme mince za tady 26 000 mincí. Pojďme. Relikviář jsem tuhle... nebo v relikviáři jsem tenhle... Tuhle série jako nic neměl, no. nic zajímavého se tam nenašli, no, škoda. A i automaty stojí za prd, ale karavana je velmi špatná, no. 3000 mincí, to je nic. Pětset mincí, to je jak minule, tyjo. To je fakt tragédie. 1000 energy kreditů, wow. Podle tam je pár zajímavých věcí, ale šance je malá asi. Dobrá, tak jo. Tady dál úplně nevím, jak se budeme... Jak na to půjdeme, protože... ty vztahy jsou tady docela provázaný. Je tady jedna velká federace, která by znamenala teda válku se všema, že jo? Což oni jsou patetik všichni. Mitroněji jsou inferior. Tady bude spíš problém, nebyl by asi tak jako problém, co se síly týče proti ním bojovat, byl by problém v tom, že oni můžou mít spoustu malých flotilek, jo, tady mají, jako vemte si, že ten počítač hraje jako 900 flotila, 1200 flotila a má jich třeba 70 a dokáže to ovládat všechno naraz, takže vás dokáže zahltit, jo, já jedu pár velkých flotil a To se prostě nedá takhle proti tomu bojovat úplně efektivně nějak, takže to je samozřejmě problém v tomhle ohledu. Další možností, na koho jít, je Sildor, Kroll, Soran, ale to půjdeme na Sildory, Kobarian. Tady jsou Fallen Empire, ty jsou ekvivalent teda. Zatím. Takže nevím, po někoho si vybereme, abychom s tím... Tyhle Kobariani jsou taky ekvivalent, jo. To je zajímavý. Mimochodem ta špionáž jako proběhla, neproběhla, nebo co se děje? Ta jako neproběhla. Tři se měl rozjetý a ani jedna nedokončila. Tahle mi skončila, že jsem přišel o asset. To je super. Tady nemám. Kde mám ještě... Kobarian.
No, rozjedeme trošku špionáž, já bych chtěl ukrást technologie, to je tady jediný takový jako solidní úkol, který tam můžete zadat ty špionáži a uvidíme, co, to, co nám to získá, ale asi nic závratného, protože technologie už máme víceméně všechny, jo. Důležitý. Takže jo, no, tak já uvidíme, na koho zautočíme, no, to bude problém. Nebo se přidá do té federace, ale to jako vztahy máme dobrý, což o to, ale oni nechtějí, no. Minus 37. Tam je ta válečná naše filozofie, takže otázka je, jestli se rozhodnout změnit tu válečnou filozofii, nebo to nechat. No, abychom to mohli i změnit. Nevím, uvidíme. Každopádně, pokračování bude zase na streamu. S tím, nebo můžeme dobít ten L-cluster teoreticky. S tím, že stream ze Stellaris stream bude v neděli od 18. Ale v sobotu od 18. bude normální stream, budeme hrát jinou hru, budeme hrát War Tales, RPGčko nový. Uvidíme, koukneme, co to je zač. A Stellaris si dá jeden stream pauzu a pak pokračujeme zase v neděli od 18. Takže určitě přijďte se podívat, jak to dál bude pokračovat a s kým případně budeme bojovat. No, z tohle videa je to všechno. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.